Dobrý den, vážení příznivci chodovského florbalu. Je tu další díl tradičního podcastu Barry a Dave, číslo 13. Ve všech numerologiích světa trošku nešťastné číslo a bohužel to platí i pro náš podcast, protože v příštích minutách si budeme povídat s Davidem Podhrázkým, řekněme o neúplně vydařeném víkendu, mírně řečeno, který předvedli muži Chodova. Davide, já tě zdravím po týdnu a jsem rád, že opět vysíláme tradičně pondělí. Čau, Barry, zdravím tě. Sedím v prezidentských židlích, v prezidentský kanceláři, tak kdybyste slyšeli klapnout dveře, tak to mě jde Michal Bauer vyhodit. Já jsem rád, že... Ze židla zatím teda jeho. Na to jsem se chtěl zeptat. Zda stále platí, že jsi hlavním trenérem mužského týmu? Jo, přesto jsem si přečet různý komentáře od toho, že jsme to prodali až po to, že bych měli do prdele, tak zatím jo, zatím to vypadá, že mám důvěru vedení klubu. Pojďme na výsledky. Po druhé v historii jsme v sobotu prohráli s Českou Lípou. Poprvé to bylo v lednu 2019, to si pamatuju ten zápas. Byl jsem na střídačce 7-8 po nájezdech, ale to bylo u nich, takže to se dalo ještě tak nějak pochopit, ale doma jsme s nimi ještě neprohráli. Než přišla sobota a porážka 8-9 v dost šíleném utkání. Mě zajímá, zda si měl nebo zda se dalo vyvodit z toho týdenního tréninkového procesu, že se blíží, řekněme, takovéto fiasko, nebo všechno vypadalo dobře? No, z tréninkového procesu bych neřekl. Máme jedno takové zaškobrtnutí ve čtvrtek, který se týkalo části týmu, ale to jsme si vyříkali, jinak ty tréninky vypadaly dobře, tak jak vypadají po té koronapauze, a samozřejmě trošku se to nabízelo, že po tom dobrým víkendu ze Spartou a Boleslaví může přijít nějaký pokles, ale nečekal jsem, že bude tak velký. No. Už jsem to říkal v nějakém pozápasovém rozhovoru, že mám pocit, že jsme se vrátili o 2 měsíce zpátky někde do zápasu s Ostravou. No, to jsem si četl, řekl si to velmi pěkně. Pojďme na daný průběh utkání. Hned z kraje druhé třetiny Chodov odskočil, nebo ne, Chodov neodskočil, bohužel Lípa odskočila do vedení 4-1. Ten gól padl po pár vteřinách, tak jaký jsi měl pocit? Předpokládám, že po první třetině si kluky sfénoval, pak se nastoupí na plac a hned opět inkasujeme branku. Jo, to jsou ty nejhorší okamžiky, kdy si člověk připadá trošku jak blázen, nebo nevím, jak to pojmenovat. Si řekneme nějaké věci prostě v šatně a přijdeme tam a vlastně po jakém úseku hry se to tam znova objeví a dostaneme z toho gól, tak to je vždycky jako na palici. Jsme docela dobře vstoupili do toho zápasu, vedli jsme, pak od 10. minuty bych řekl, že jsme sundali trošku nohu z plynu, Lípa se chytla, už ten řetěz moc nenahodili, no, byť jsme jako tlačili, ale spíš opticky. Na rozdíl třeba od předchozích nepovedených zápasů si neváhal variovat ze sestavou, takže to odnesla v průběhu druhé části první line, jak to vzali a co si po nich žádal, když jsi jim řekl, že příští střídání se jich týkat nebudou? No, to vzali, no, tak každý asi trošku jinak, každý je jiná povaha samozřejmě. V tu chvíli to měli jednat při ten zápas, což prostě od nich čekáme úplně něco jiného, ty zápasy mají převracet na naší stranu a nebyl důvod je tam v tu chvíli držet, a chtěl jsem po nich primárně, aby si spolu sedli a řekli si něco k tomu, co tam předváděli a co budou předvádět dál. Poté, co se první lajna odpočinula, tak opět tvoji důvěru získala, tak povedlo se to, cítil si, že si rady vzali k srdci? No, my jsme vlastně ten průběh toho zápasu otočili, pak si Lípa vzala timeout, následně vyrovnala hned po tom timeoutu a pak jsme se rozhodli tam první lajnu zase vrátit. Řekněme, čistý stůl, 6-6 tu chvíli, a ten zápas dohráli 1-1 podle mě, takže by to v zásadě bylo docela fajn, kdyby ten gól na 1-1 nebyl 34 před koncem. Takže no, pán spokojenost tam nebyla. V 59-34 to divoké utkání rozhodla velmi smolná situace. Michael Podrázký, tvůj bratr při backchecku, si vstřelil vlastní gól. Souhlasí s tím, že asi ten pohár hořkosti jsme si museli vypít do dna. Jo, souhlas, no. Zrovna on neodehrál jako dobrý zápas, bych řekl.
jako jednotlivec a tohle to byla jenom taková jako poslední kapka, no. Znova se tam vlastně i v té poslední situaci zopakovaly věci, které nás trápily celý zápas a z toho, aby jsme bojovali o dva body, tak jsme pochybili všechny tři. Já jsem na utkání nebyl osobně přítomný, poslouchal jsem komentovaný videopřenos a jeho komentátoři několikrát zmínili ten obrovský rozdíl prostě v náladě obou týmů. To, jak žila, je, jak žila střídačka. Česká lípa, euforie, radost každého bloku, my klasické ticho. Za mě je to velmi špatně a mě zajímá, kdo je za to zodpovědný nebo kdo by měl v tomto směru prostě přidat. Zda se to nedá, nevím, říct náhradníkům prostě befelem, protože chápu, že to asi není úplně věc trenérů. Těžká otázka, no, je to zodpovědnost podle mě každého na té střídačce. No. Vím, že každému to není úplně vlastní, tam skákat jako tajtrlík a prostě tleskat a plácat hráče po zádech. A na druhou stranu, když hrajeme jako ty pro nás nejtěžší zápasy, pro nás jsou možná nejtěžší tyhle, ale řekněme s těma soupeřema ze vrchu tabulky, tak tyhle ty věci umíme dělat, umíme se z nich radovat, umíme tu týmovou energii vytvořit. A bohužel v podobných zápasech, jako je ten s Lípou, tak nám to nefunguje a řešíme to poměrně intenzivně a často, ale stále se to opakuje, no. Takže jako těžká otázka, na kterou asi neznám úplně odpověď. Utkání byl osobně přítomný i prezident klubu Michal Gbauer. To je jeho první zápas po koronapauze. Po utkání sešel i do kabiny, tak zajímá mě, co říkal a zda to chceš ventilovat. No, musím se přiznat, že si to doslova jako nepamatuju, nicméně a krom toho, že ocenil nejlepšího hráče utkání z jeho pohledu, jak to dělává, když na zápase přítomný, tak tam padaly určitě nějaké slova o ostudě, no, že prostě zápas byl podceněný, situace nedotažený a že takhle se prostě chodovský A tým nemůže prezentovat, no. Když to bohužel už letos jako je opakovaně. Já jsem to i zavnímal, že mi hodně lidí psalo na sociálních sítích, že ten zápas jako sledovali a osobně mě to velmi mrzí, protože jak rád říká český fotbal, tohle jsou podle mě trochu vlastní góly, že hazardujeme s dobrým jménem Chodova. A i třeba při scoutingu nebo rekrutování nových posil se to prostě promítá. Napíšou, že jsme prohráli Českou Lípou, tak souhlasí se mnou? No určitě. Prostě leta se tady buduje nějaká image, nějaká sportovní kvalita a prostě každý takovýhle, ne výsledek, ale výkon, prostě to dehonestuje a hází to prostě zpátky. A je to strašná škoda, no. A jako někdy mi na tím fakt zůstává rozum stát. Zajímá mě, jaké budou tréninky. Zda plánuješ nějaké náročnější objemy, byť další zápasy budou následovat v rychlém sledu, opět o víkendu dvoukolo od Rokovice Tatran, tak jak budeš pracovat? Zda nad tím mávneš rukou, anebo se ještě o tom víkendu budete bavit a budeš to nějak řešit? No, tréninky budou náročný. Za prvé, tak teďka jsme zvyklí trénovat náročně, za druhý nás čekají některé činnosti, které nám nejdou a které se trénují prostě ve vysokém tempu a jinak to nejde, takže nebude to jako trest za to, že bych hráče nechal běhat od lejny k lejně, protože se mi víkend nelíbil, ale určitě máme v plánu minimálně úterní trénink hodně náročný, ale hlavně kvůli tomu, že budeme trénovat herní činnosti, které jsou potřeba dělat v maximálním tempu. Rád bych tento velmi negativní blok mytí hlav zakončil pozitivně. Jiří Bauer, obou dolů gesto jeho fair play. Tohle to musím říct, že jsem na florbových polbovkách během své aktivní kariéry nezažil a obrovsky mě to potěšilo. No určitě, tak samozřejmě v tu chvíli si člověk říká, že silovka 4-3 pomohla by nám, ale když jsem ten zákrok viděl potom z opakovaného záběru, jak to určitě faul nebyl a jsem rád, že máme v týmu hráče, který tohle dokážou říct a přiznat i takovýhle jako zlomový situaci, která nastala a myslím si, že to ke sportu patří, k florbalu speciálně vlastně, myslím si, že včera udělal to samý Ondra Němeček v zápase s Boleslaví a jsem slyšel rozhovor Petra Novotního, takže klobouk dolů před klukama. Ty jsi to zmínil, takže první pocit, ale jsi měl trošku jiný? Mrzelo tě, že nepůjdeme do té přeslovky 4-3? Já se přiznám, že jsem tu situaci jako neviděl. Kdybych ji asi viděl jako z voleje, tak bych reagoval možná taky trošku jinak. Takže první reakce, ani jsem ji neventiloval, jakože bych něco říkal, to určitě jsem nechal na Jirkovi a na rozhodčích, případně Štěpán Slaný tam u toho byl. Ale tak člověk si samozřejmě řekne, ježíš, 7-8, mohli jsme hrát 4-3, to by nám píchlo.
ale bylo to naprosto správné rozhodnutí. Přesuneme se do neděle, kdy náš tým zavítal na hřiště Pardubic. Tento blok by začal tím, že Česká Lípa na výkon na Chodově nenavázala a prohrál vysoko s Ostravou, kdy na domácím hřišti dostala devítku. Tak jaká neděle byla? V Pardubicí jsme vyhráli 11-7, ale hotovo bylo, dá se říci, už po první třetině, kterou jsme vyhráli 6-1. Takže ten pocit hlavní, který je to úleva? Zisk 3 bodů? No, nejdřív bych asi řekl, že prostě tahle sezóna je bláznivá, to ukazují prostě všechny výsledky. Vítkovice v podstatě s odstupem týdne se stejným soupeřem, který mu dali, nevím, 13 gólů nebo kolik prohrajou, prostě se to asi stávat bude i díky těm dvojzápasům. A co se týče nás, tak určitě ten hlavní cíl byl prostě tam získat 3 body. Řekl bych, že to bylo podobné, fakt jak když jsme prohráli doma s Ostravou, jeli jsme na hat-trick, tak vlastně hlavní cíl byl získat 3 body, protože za den toho moc jako změnit nejde. Tak to se povedlo, samozřejmě nějaký valčík to nebyl. Pomohlo nám, že nás na začátku pomůžel Vojta Šimůnek v první 10 minutách, kdy Pardubice měl několik breaků a pak jsme byli snad poprvé v sezóně efektivní v té druhé části první třetiny a samozřejmě nám to hodně pomohlo, jsme vedli 6-1. Pardubice i s vědomím toho, co se dělo o den dřív, tak už to pro ně asi bylo těžké. Marek Bábra v té první třetině, o které jsme se bavili, střelil hat-trick za 5 minut, tak myslíš si, že mu to může pomoci vnést trošku radosti do období, ne podle mě úplně šťastného, ve kterém se nachází? No, tak samozřejmě Mára se tím ani netají, že góly a body jsou pro něj důležitý, protože to je to, čím tomu týmu přispívá nejvíc. Takže určitě, když se mu povede prostě dát hat-trick, náš asi první hat-trick v sezóně, se nemýlim, tak je to dobrá zpráva. On tu svoji roli plní, on ty góly dává od začátku sezóny, vlastně drží nás tou svojí produktivitou. Takže věřím, že mu to ještě vykopne trošku vejš. Měl se Vojtu Šimůnka, náš náhradník, dobrý výkon, zejména v prvních 20 minutách. Nemrzí tě jako mě, že prostě tenhle ten kluk nedostane takový zápas, řekněme poklidný, kde by inkasoval 2, 3, 4 góly, ale vždycky, když jde do branky, tak prostě ten příděl gólů je vysoký a že mu kluci nepomůžou více? Mrzí mě to, no, určitě. Říkal jsem to i všetně, jak myslím si, že v průběhu zápasu, tak i po něm jsem to opakoval, že je to taková, nevím, blbý slovo, ale neúcta, no. Prostě na začátku nám hodně pomohl a když jsme mohli pomoct mi jemu, aby si prostě měl příjemný zápas, dostal se do toho po delší čase, kdy v té bráně nebyl, tak jsme to neudělali a zase tam napadalo a nemá vlastně na žádném gólu, podle mě nemá zásadní podíl a přesto jich tam dostal 7. Blížíme se do poloviny soutěže, poloviny LiveSport Superligy. A mě zajímá, kdyby si teď měl vybrat tým, který podle tebe sestoupí, zda by to byly právě Pardubice. Protože tento tým za poslední 4 utkání inkasoval podle mého neuvěřitelných 53 brany. Ano, hrál s těžkými soupeři, Chodov, Bohemka, Tatran i Boule. Přesto je tam vidět, že to je rozdíl několika tříd v jejich utkání. No, nechtěl bych je odsuzovat k sestupu. Myslím si, že tam můžou být i další týmy. Bohužel Vinohrady nevypadají úplně, úplně ideálně. Nehráli jsme zatím s Otrokovicema. A navíc v téhle sezóně se fakt asi může zamíchat jako cokoliv. Ale mají to samozřejmě složitý. No. Jsem se bavili před zápasem s Martinem Zozulákem, že, který u nás hrál, dobře se známe. Mají nějaký zraněný hráče, vlastně to nemají moc odkud doplnit, protože sídlej uprostřed republiky a přitáhnout někoho z Brna, Ostravy nebo Prahy je prakticky nemožný, znamená pracují s tím, co tam mají a ta práce je určitě jako úplně jiná, než třeba tady na Chodově a strašně těžká, no, takže já si myslím, že Pardubice dělají florbal dobře a držím jim palce, protože takovýhle město a takovýhle klub do Superligy určitě patří, ale bude to asi boj, no. Určitě, také jim držím palce, sympatická adresa. A jenom pro ilustraci, pro naše posluchače doplním, že Sparta, nebo respektive Pardubice, začaly sezonu velmi dobře. Na Spartě vyhráli 7-6 a já jsem si říkal, že by to mohla být lepší sezona než ta loňská, kterou zakončili před přerušením soutěže kvůli covidu na posledním místě a také byli horkým kandidátem na sestup. Zajímá mě Martin Haleš. Velká, říkal jednu dobu,
branit za velkou brankářskou hvězdu, velký golmanský talent, tak není tam trochu utopený? Přece jenom, nebo zajímá mě, jak na tebe v tom zápase působil. Zda chytá tak jako třeba v finále juniorského mistrovství světa proti Švédům, nebo i na něm leží nějaká deka. Mám takový pocit, že jako ve finále myslím, že se ta proti Švédům už nikdy chytat nebude. Jako, aniž bych chtěl snižovat jeho kvality, ale prostě, že to je takový ten jeden moment v té kariéře, bych mu to přál. A i v tom zápase, přestože dostal 11 gólů, tak minimálně v té druhé polovině jako chytal velmi dobře, chytal plno breaků, plno situací. A asi ani pro něj to není lehký, pořád jako je to mladý kluk. Já vím, že v tom florbale jako ty hráči naskakují rychle a často rychle vylítnou, ale ono to nejde úplně obelhat, podle mě ten věk a ty zkušenosti. Takže určitě to je kvalitní brankář a má budoucnost před sebou a teď si myslím, že tam je jako v té složitý situaci, no, že na 20-letým klukovi nebo 19-letým jako leží ta tíha držet ten klub jako na svých zádech, že to není žádná sranda. Skrz případný scouting, Martina, jsme zmínili, byl tam ve vzájemném utkání ještě někdo na straně Pardubic, kdo tě zaujal svým výkonem, nějaký mladý progresivní talent? Nevím, jestli co se týče scoutingu jako pro nás, ale dlouhodobě se velmi dobře jeví Adam Šmíd, šikovný křídlo, jeden na jednoho, dobrá střelba. V našem zápase jsem si úplně jako nevšim, zrovna v tomhle konkrétním, ale myslím si, že dlouhodobě tam Pardubicím roste velmi zajímavý hráč. Moc ti děkuju a pojďme na tradiční anketu vítěz a poražený hracího víkendu iSport Superligy. Davide, poprosím tě, abychom začali nejprve poraženým víkendu a doufám, že to nebudeme my. No, skoro bych nás tam zařadil, protože ten víkend opravdu nebyl dobrý, byť jsme ty tři body vydolovali. Musím se přiznat, že teďka z hlavy, byť jsem tu tvoji otázku čet dopředu, tak mi teď z hlavy se vykouřilo, kdo ten víkend měl nejslabší a zaznamenal dvě porážky. Takže bych skoro zůstal u nás, no. Myslím si, že možná ne bodově, ale z hlediska potenciálu toho týmu jsme předvedli málo a zase jsme se hodili prostě do takové depky, no, jak jsem říkal, o 2 měsíce zpátky a před náma Tatran. Takže je potřeba znova začít pořádně makat a vrátit se na vlnu nějaký pohody. A komu naopak ten víkend hrací vyšel? Kdo je podle tebe vítěz uplynulého dvoukola? Tak tady je to asi jasný. Výjezd do Ostravy a 6 bodů v podání Liberce. Minimálně výsledkově suverénní výkon na hřiště FBCčka. Zápas jsem neviděl a porazí Vítkovice, který měli sérii, jakou měli, tak mluví samo za sebe, takže tam je to asi jasný. Tady máme krásnou vlastní příhodu ze včerejšího večera, kdy mi psal Ivan Ponomare, právě brankář, který se pod to vítězství na hřišti dosud nebo do té doby neporažených Vítkovic podepsal, předvedl 34 zákroků a psal mi, že má velkou radost, protože by ta jeho situace je taková, že jedničkou týmu je Danmik, oparník mladší kluk a Ivan poprvé dostal, řekněme, pořádnou šanci, těžký zápas a zvládl to velmi dobře, takže já mu k tomu i touto formou, tímto způsobem bych rád pogratuloval, ale za mě souhlas. Liberec, skvělý víkend. Jo, určitě. Taky mě překvapilo, že Ivan chytal, že jo, pracovitý, poctivý kluk, který už toho tady v té naší soutěži zažil taky strašně moc. Viděl jsem nejenom highlight, ale udržet Vítkovice na 3, 4, 2 gólech, teď nevím, jestli to bylo 3, 4. Liberec vyhrál 4. Je úžasný, no, takže gratulace. Určitě. Davide, děkuju moc za tvůj čas. Tohle to byl nešťastný 13. díl podcastu Barry a Dave. Děkujeme vám všem moc za přízeň, že nás posloucháte. Klidně nám pište do komentářů a my společně s Davidem Podráským se opět budeme těšit příští pondělí snad v trošku veselějších časech. Davide, děkuju moc za tvůj čas a hezké pondělí. Já ti taky děkuju. Myslím, že aspoň se nám zvednou čísla, když prohráváme, tak to má vyšší poslechovost. O to tady přece jde. Davide, děkuju moc. Čísla, marketing, jedem.